dali a vodili sem tam. Všem lidem dobré vůle.
Jeruzalemu, mando vám převeličku a měnou žežuličku dýmu odvedu. Bude žežulička výražem Ježíška, u hlavičky jeho sedáva, líbe z němu bude kukáva. Spolu do Betléma, jujdaj, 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 Ježíšu, Pána šu, já tě budu kolebat, Ježíšu, Pána šu, já tě budu kolebat, začni mu ponad ty duby. Vám přišel dnes zaspívat ženský pěvecký sbor Šárka z Horní Suché pod vedením dirigentky paní Dagmar Heroutové. Na gitaru hrál a sóla zpíval pan Jaroslav Holeš. Lukáše Dumalička, který s náma zpívá už 6 let, od svých 5 let. A musíme vám prozradit, že letos Lukášek vyhrál první cenu ve hře na flétnu v celostátní soutěži v Liberci a na konci listopadu byl primátorem města Havířova vyhlášen jako talent roku. Takže my si toho naše vystoupení, náš malý koncert líbil. Tak jsme velice rádi. Přejeme vám klidné, ničím nerušené Vánoce. Ať si je prožijete klidu, přátelství a míru. Slovem nás provázela naše kolegyně, paní magistra Milena Tvardíková. Moc nás to potěšilo, že jste nás pozvali a já si myslím, že to zpívání dokázalo, že jste neusnuli u toho. Kdybyste u toho usnuli, tak to je zdravé, že? Takže se mějte moc hezky.